Vítězem komunálních voleb v Trutnově se stala ODS, jako již vlastně tradičně i v uplynulých volebních obdobích. Do toho nadcházejícího město povede opět starosta Ivan Adamec, který je i naším dnešním hostem diskuzního pořadu TUTV. Dobrý den. Dobrý den. Pane starosto, jak hodnotíte volební výsledky? Tak já musím říct, že jsem spokojený, protože vlastně vyhráli jsme volby. To je první věc. A druhá věc je ta, že podařilo se vlastně, já tomu říkám, poslem vytvořit blokační většinu, že vlastně pan místostarosta Hendrich se svojí skupinou kandidátů a pan Kincel de facto, to byla kandidátní listina, která zůstala po paní inženýrce Horinové, tak de facto s náma po výsledku voleb získali 17 mandátů, což z těch 33 je nadpoloviční většina. Takže jsme měli trošku výhodu k dalšímu vyjednávání, že jsme vlastně tu většinu už měli v tuto chvíli. No a dohadali jsme se, koho přibrat dál, a pak jsme se domluvili velmi rychle. Zvažovali jsme vlastně jedinou možnost v té první chvíli, a to byli Piráti, protože jsme viděli, že oni chtějí něco dělat, že mají do toho nadšení. Někdy tady kampaň byla taková trošku, řekl bych, až útočná. A na druhou stranu, když se tím zamyslíme, tak je problém v tom, že oni se museli nějak na sebe upozornit, nějak se zveditelnit, protože de facto těch věcí, které se tady událo za těch posledních 20 let, je celá řada a rozhodně to město se posunulo výrazně dopředu. Já se ještě k Pirátům i k té vaší volební většině nebo k té většině vrátím v dalších otázkách, ale přesto mě zajímá, vám se povedl poměrně unikátní kousek vyhrát 6x za sebou ty komunální volby. Čemu to přisuzujete? Tak lidé hodnotí asi práci tady. Řekl bych, že občané Trutnova nebo obyvatelé našeho města jsou konzervativního charakteru. Setkal jsem se s těmi názory po volbách. Oni říkali, že žádnou změnu vlastně nechtěli a že vidí, že my jsme ti, kteří té práci rozumí, kteří umí a že si hrozně přeji, aby ten Trutnov dál pokračoval v tom naznačeném směru. Překvapil vás zisk téměř 30% hlasů, které ODS v Trutnově obdržela, protože v absolutních číslech dostala dokonce o 6 000 hlasů víc než před 4 lety. Tak rozhodně to pozitivní, protože je tam nárůst hlasů, což říká, že je dobře. Je pravda, že tyto volby byly úplně jiné než ty před 4 lety, kde Občanská demokratická strana byla skutečně už na dně, tehdy po těch událostech, které se staly. Teď ta situace je malinko lepší i celostátně, takže ten obraz Občanské demokratické strany se výrazně posunul k lepšímu. A musím říct, že v těchto volbách se ukázalo, že lidé nám věří, že vidí, že to, co říkáme, tak i děláme, že neslibujeme plané sliby. A na druhou stranu nenechali se nalákat na ty negativní kampaně některých skupin. A dokonce musím říct, že některé ty skupiny těch protivníků seděli i v radě a přesto říkali věci, které mě velmi překvapily jako negativního charakteru, kdy oni přesně věděli vlastně a byli u toho, hlasovali pro to. Takže každé volby jsou trošku překvapení. Já vždycky říkám, že by se měli všichni chovat tak, že až ty volby skončí, v našem případě 5. 6. října skončily, aby 7. října jsme si mohli podat ruce a podívat se do očí. Vy už jste zmínil, že vlastně přiberete do té koalice Piráty. Jak rychle začala ta koaliční vyjednávání po těch volbách? No, prakticky hned po sečtení hlasů, to bylo kolem 8. hodiny a my jsme se sešli hned asi 10 minut poté a dohodli jsme se, že v tomto formátu se pokusíme najít střed našich vizí tak, abychom věděli, že můžeme spolu realizovat ty programy, které jsme voličům slibovali. A pak už to bylo velmi jednoduché, pak jsme se sešli v pondělí v 10 hodin u mě v kanceláři a kde jsme si popovídali, jak to bude vypadat programově, jaká pravidla hry budou platit v komunikaci. Rozdělili jsme kompetence na jednotlivé místostarosty a dohodli jsme se vlastně, že i na počtech lidí v radě, takže programově jsme se shodli, řekli jsme, že necháme tu kolonku ještě otevřenou, protože žijeme v rychlé době, jak jsme se o tom bavili, že vlastně těch změn je celá řada, tak abychom mohli pružně reagovat. Já nejsem žádný zastánce psaní, řekl bych, nějakých koaličních programů, protože známe se, víme, co chceme, známe i třeba názory Pirátů na některé věci, oni zase znají ty názory naše, ale rozhodně jsme se shodli, že pokud se nedohodneme na některé věci všichni dohromady, celá ta čtyřkolice,
takže je prosazovat prostě nebudeme. Byl někdo z vašich protivníků volebních, s kým jste vůbec nemluvili po volbách? No tak bylo to žít v Trutnově, protože oni o to tak nějak nikdy zájem neprojevovali. Je to skupina, která tady podle mě šikovně zamontovali do kampaně sousedské vztahy, ale to politici většinou moc neovlivní. No pak by se mezi sousedy moc míchat neměli, protože pak jsou v těch sporech namočený a můžou za všechno. Ale oni negativně působili v částech Trutnova, což mě překvapilo, ale úplně tak zase ne, protože Trutnov je vlastně historicky čtyřměstí. A pořád obyvatele těch částí, těch vzdálenějších, někdy mají pocit, že by mohli dostat víc. Ale já říkám, že víc je vždycky na úkor tam těch lokalit, kde ty lidé bydlí. A rozhodně si nemyslím, že třeba taková zelená louka by byla nějaká opomíjená lokalita. Nakonec teď se tam rekonstruovala škola v desítkách milionů korun a spousta věcí a patří k tomu i Horní Staré Město, sportoviště a tyhle ty záležitosti. Takže když se podíváte, komunikace jsou tam nové, tak dětská hřiště tam jsou nová. Tam si myslím, že ten atak asi tak silný nebyl, ale pořád narážíme třeba v Poříčí na názory některých Poříčáků, kteří by si představili třeba, že tam budou mít svoje kulturní zařízení a podobně, ale to je potřeba říct dneska, že v době, kdy ty peníze nemohou stačit, pokud chceme zachovat tu kvalitu, abychom prostě roztříštili své síly třeba v té kultuře, tak prostě máme jedno UFO a budeme mít jedno kino. Jo? To je, prostě takhle to je. Vy jste mi docela nahrál, protože já jsem se chtěla zeptat právě na uskupení Žít v Trutnově, protože oni na sociálních sítích se vlastně pochlubili tím, že vyhráli v těch volebních okrscích, které vy jste zmínil. To znamená ve Lhotě, v Poříčí, dobře se vedli právě na té zelené louce. To znamená, že vy nevnímáte, že byste měli vůči těmhle těm oblastem nějaký dluh, protože tam si ODS nevedla úplně dobře. Tak já to řeknu takhle, to město pořád je potřeba ho vnímat jako celek. Město se staví od středu s jedem do krajů a oni dost často zapomínají, že používají služby toho centra. Zcela běžně a že vlastně veškerý ten servis, jako je třeba svícení, sekání, uklízení, vyhrnování sněhu, doprava, to všechno prostě mají stejné jako lidi ve městě. A někdy třeba nám podsouvají věci, které ani my neumíme ovlivnit. To je si mě třeba jako překvapilo, že nikdo nekritizoval v 90. roce, že se zbouralo část náměstí v Poříčí a dneska vlastně tam část zelené louky, tak prostě tehdy nikdo nedemonstroval, nekřičel. Dneska vlastně ty představy, že tam zase bude něco, tak ano, já mám taky, my to nabízíme dlouhodobě, ale prostě vzhledem k počtu obyvatel třeba v tom Poříčí, tam nikdy prostě asi žádný investor nebude stavět obchodní dům. Situace se třeba může zlepšit do budoucna tím, že tam je dálniční přivaděč, že tam bude větší pohyb lidí. A nebo oni třeba nevěděli, že už jim stavíme obchvat sjezdu z dálnice, tak aby nešel přes to náměstí. Nebo když si vzpomenu na Voletinskou ulici, tak to je krajská. To prostě nám podsouvají věci, které třeba my neumíme úplně 100% ovlivnit. Ve Lhotě říkáme, že uděláme tu komunikaci, která vede od křižovatky nahoru a paradoxně od zastávky směr Bezděkov ta silnice je opravená, protože je městská a tahle je krajská. A my vyjednáváme třeba s krajem, aby tu silnici nám převedl, aby ji opravil. Někdy prostě v těch integrovaných obcích je problém, že narážíme i na nepochopení, řekl bych, několika skupin občanů, kteří tam žijí. Někdo chce mít svůj klídek, nechce tam nic, jiný zase by se tam realizovali. A to je typický příklad Hoty, kdy prostě ty traily přinesou uživení do této lokality a je tam část občanů, kteří to nechce, protože prostě oni si mysleli, že ty lesy jsou jejich tam a nejsou. Vy tady mluvíte poměrně o velkém počtu projektů. Není třeba chyba v tom, že ti občané o nich jednoduše nevědí? No tak v tomhle případě třeba věděli samozřejmě o tom, dokonce s tím souhlasili na těch prvních jednáních, ale někdy hod stačí pár lidí, kteří prostě nesouhlasí s něčím a oheň je na střeše. A jako říct po dvou letech nebo po třech letech investic do té lokality, že to tam nechtějí, no tak to neudělá žádné vedení města, protože to by byla zmařená investice a navíc těch zájemců zase o ty traily je tolik, že pokud my jsme tam v tuhle chvíli teď nevyhráli, tak tak nám ty hlasy dodali právě tyhle ty třeba co ty sporty mají rádi a kteří
tam jezdí sportovat. A já si myslím, že do budoucna se stejně změní. My jsme třeba se pokoušeli tu hospodu, aby tam mělo občanské sdružení, ale ani tam se nedohodli na tom, takže dneska to občanské sdružení nevím, v jakém bude stavu, Lhota žije, jo, takže to je otázka samozřejmě do budoucna. Půjdeme zpátky ke koalici. Ano. Vy jste to zmínil hned na začátku. Vy byste se svými tradičními partnery, jako je Volba pro město a Sdružení pro město Trutnov, měl tu pohodlnou většinu 17 mandátů. Ano. Přesto jste kontaktovali, nebo respektive přesto jste se spojili s Piráty. Kontaktovali vás oni nebo vy je? Tak oni víceméně čekali, že kontaktujeme, tak nežijeme ve vzduchoprázdnu. Takže už jsme se o tom bavili, že v případě vhodné konstelace by mohli se podílet na chodu města a vůbec na vytváření těch nových věcí nebo těch programů, které jsme voličům slibovali. Takže tam ten problém úplně nebyl, takže já jsem zvedl telefon a zavolal jsem, jestli mají zájem, tak ať přijdou jednat, což se stalo. S Anem jsme také mluvili, ale to je složité, protože za Anou vždycky přišli jenom někteří a řekl bych, že když jsem pak přečetl jejich programy, tak a spolehat se na skupinu lidí, která není, řekl bych, ukotvena názorově, tak je to velmi složité. Co se týká Pirátů, vy jste to už taky zmínil a to byla ta jejich kampaň. Už jste se vysvětlili všechny ty informace, které lítaly médií a po sociálních sítích, protože oni se hodně opírali v té své kampani o průzkum obce v datech. A tenhle ten průzkum hodnotil kvalitu života v českých městech a Trutnov z něho nevycházel úplně dobře. A vy jste, respektive město, následně prostřednictvím své mluvčí ten průzkum komentovalo a označilo ho, a teď cituju, za sfušovaný a neobjektivní a výsledky za irelevantní a zavádějící. Tohle všechno už je pryč? Tak já si myslím, že to je pryč. Ve volební kampani se kolikrát použila dacos, nakonec pokud jsem sledoval vaši televizi, tak lídr Pirátů pak trochu i dementoval ta svá dřívější tvrzení. Takže ten průzkum, řekl bych, nebyl ve vhodnou dobu. Mám takové vážné podezření, že to bylo politické zadání. A nechci říkat koho, protože co vás k tomu vede? No, protože my jsme samozřejmě psali tyhle ty věci, chtěli jsme vědět a oni de facto nám strozo odpověděli, že oni to od nás cítí jako politickou motivaci, takže tam, když se podíváte na ty různé hodnotící kritéria, tak zjistíte vlastně, že tam míchali jabka s hruškami a opravdu si nemyslím, že to je relevantní průzkum. To je dávat nás dohromady s naším ORPčkem, kdy my neovlivníme, co je v okolních obcích, tam ty mají vlastní starosty, vlastní zastupitelstva, tak jako si myslím, že opravdu už jenom tohle, když se na to podíváte, tak zjistíte, že to je o něčem jiném. Já si myslím, že žádný průzkum neumí ocenit kvalitu života, kromě těch obyvatel, kteří tady žijí. A já si vzpomínám na teďka nějaké předvolební debaty, myslím, to byla televize Zvyčina, kde se ptali občanů, co chtějí v Trutnově zlepšit, změnit a dostalo se jim odpovědi, kterou rozhodně nečekali. No, že chtějí, aby to bylo takhle dále, takže já bych byl velmi, velmi, řekl bych, nad věcí. Lídr Pirátů Martin Jiránek je velmi zvyklý komentovat politický život a aktivity v politice na svém facebookovém profilu, na sociální síti. Jste připraven na tuhle tu velkou míru otevřenosti vůči veřejnosti? A tak my otevření jsme, dneska není nic tajného, ale nakonec si materiály zveřejňujeme na internetu, máte registr smluv dneska, podle 106 může každý požádat, každý zastupitel dokonce může požádat bez toho. Myslím si, že ta míra otevřenosti toho úřadu dneska je veliká, máme tam informační centrum, to znamená, lidé tam nemusí chodit jenom v ty takzvané úřední dny, které jsou pondělí ve středu, takže otevření jsme, na tohle připravení jsme. Na druhou stranu jsou orgány, kde ta komunikace směrem takto probíhat nesmí, jako je Rada města, která je neveřejná. To znamená, to jsme se shodli, že to teda v žádném případě nebude. Takže jste si nastavili nějaká pravidla? My jsme si nastavili pravidla hry, protože samozřejmě otevřenost ano, ale aby ta otevřenost nespůsobila pak nefunkčnost. V čem budou podle vašeho názoru Piráti přínosem pro radnici? Podle mých informací by měli mít na starosti cestovní ruch. Ano. Ten dřív měl pan místostarosta Hendrich. Ano, chtějí cestovní ruch, chtějí se zabývat sociální politikou, chtějí digitalizaci, respektive věci, které se týkají výpočetní techniky a veškerého toho prostředí.
Takže tam rozhodně ano, budou mít na starosti majetek města, takže myslím si, že oni až zjistí, jaká je realita, tak samozřejmě pro ně to bude dobře, ale tím, že jsou noví, mají nápady, chtějí prostě realizovat v oborech, kde si myslí, že jsou dobří, tak my jim to umožníme samozřejmě za nějakých podmínek a podle mne ta nová krev by měla zase vést k dalšímu rozvoji našeho města. Jenom asi na doplnění, druhým místostarostou by měl být Tomáš Eichler z Pirátů. Ano. Na jakých projektech chcete v nejbližší době začít pracovat do toho nového volebního období? Případně jaké priority pro to město nastavíte? Tak ty projekty už běží. No, běží ty velké projekty, jako středisko volného času, to se zastavit nedá. No, běží příprava rekonstrukce krytého plaveckého bazénu, koupaliště, kina Vesmír. To jsou také ty velké věci, ale samozřejmě připravujeme řadu dalších, dostavba klubovny na té paradráze, na tom parahřišti, jak se říká. Ale jinak jako priority jsou infrastruktura města. Komunikace, chodníky, veřejná zeleň. Myslím si, že tady byla řada nápadů, jak třeba zlepšit prostředí. To dělají ty mladí architekti takovou, řekl bych, ne soutěž, ale takovou akci, kde ukazovali třeba, jak by se některá místa mohla změnit. Myslím si, že na tom se bude pokračovat. Cyklostezky nás čekají dokončit. Třeba z těch věcí, těch nových pohledů, tak třeba tady vchod do řeky Úpy u autobusového nádraží, to rozhodně ano. Samozřejmě budeme se také snažit pomáhat vlastníku Braunfields, aby to jsou ty opuštěné továrny, aby se tam něco dělo. Mimochodem proti autostu tam už se děje a bude se to rekonstruovat v nejbližší době. Co se týká případně nových investorů, tak průmyslová zóna je soukromá dneska, vidět, že to funguje, protože se tam začíná stavit další továrna společnosti Pepperle a Fuchs, takže to běží. Takže těch aktivit je celá řada, já si myslím, že se rozhodně nudit nebudeme. A akorát je to teď o tom pořadí, protože neúplně se podařilo zprojektovat tu rekonstrukci krytého plaveckého stadionu. Žijem v době, kdy kvalitní architekt se dneska těžce hledá, protože práce zatím hodně, tím jak prostě ekonomický rozvoj ve státě, tak je to docela problém. Ale máme připraven kino Vesmír třeba, kde je potřeba jenom obnovit stavební povolení, takže uvidíme, tohle všechno by se Poříčí, třeba chceme rekonstruovat náměstí, tu část, kterou můžeme, takže školu v Poříčí, propojit budovy, aby mohli chodit suchou nohou děti všude, jo, těch aktivit je celá řada. Já si myslím, že potřeba si přečíst ten hlavní program a dokonce některé věci tam ani nejsou, protože bylo tolik, že jsme s tím nechtěli zahltit. Úplně na závěr, řekněte mi, kde byste chtěl, aby Trutnov za 4 roky byl? No, by byl tady samozřejmě, ale myslíte to jako rozvojově? Ano. Tak já bych chtěl, aby to bylo místo, kde občané budou spokojeni, že se bude dobře žít a bezpečně žít a kde budou mít kvalitní nabídku služeb, které pro svůj život potřebují. Já vám velmi děkuji za rozhovor, ať se vám dílo daří. Děkuji.